Jak jsme vás již informovali v našem vysílání Hlinecké místní organizace České strany sociálně demokratické, došlo k výrazným změnám ve vedení. Nyní ve městě vznikl Klub Hlinecké demokracie a sympatizantů místní organizace ČSSD. Ve středu 10. prosince 2013 byl ustanoven Klub Hlinecké demokracie a sympatizantů místní organizace ČSSD Hlinsko pod heslem Změna k lepšímu. Klub Hlinecké demokracie je zcela neformální a otevřenou platformou. Naším zájmem je nabízet Hlinsku řešení konkrétních problémů, podílet se na přípravě řešení konkrétních problémů, které toto město má. Myslíme si, že město v posledních letech nastoupilo trend negativního vývoje, jako je třeba pokles počtu obyvatel, pokles pracovních příležitostí, z Hlinska zmizelo střední odborné školství a to vyjmenovávám jen některé problémy, které Hlinsko má. A my chceme připravit řešení, která budou mít pozitivní vliv na tuto skutečnost. Cílem klubu je pomoci s přípravami a návrhy řešení nejpalčivějších problémů města. Do Hlinska se chtějí pokusit postupně vrátit průmyslovou výrobu a přivést nové investory, například s pomocí dotací z Evropské unie, nebo připravit konkrétní programy na podporu mladých rodin s dětmi i další praktické sociální programy pro seniory. Klub Hlinecké demokracie se rozhodl na přípravě řešení změněných problémů spolupracovat s místní organizací České strany sociálně demokratické, protože jak diváci vědí, tak došlo ke změnám v místní organizaci a my si myslíme, že tyto změny jsou pozitivní a jsou zárukou toho, že se zde povede konkrétní dialog a odpovědný dialog nad řešením těchto problémů. Jména jako Zdeněk Ais, inženýr Bačkovský nebo Lukáš Macháček jsou pro nás zárukou, že ty změny, které chceme my, chce také místní organizace České strany sociálně demokratické. Klub je připraven přijímat podněty od občanů města Hlinska i jeho místních částí na uvedených kontaktech.